kontrolovali, že to všechno chodí. Jo. A že jo. No to dvakrát projížděli. Jo. A ono to chce, ono radši dvakrát. Je to krásný, že to chce. Mě taky. Hlavně na tom jít kus louky a kus místa ve stodole, já říkám. Bylo ideální. No jo, teď stavím garáž. Když to má rozdělávat, to zase zadělávat. No, to je strašné. To je jaké zlý zrok, ale když ho máš někam uklízit. Jsem říkal právě, že já tam mám, že jo, hlavní. Tam jeho, to je 900. Je tam takový malinkatý motůrek, tak jsem myslel, že bych něco postavil, ale nechci vyložení, ale tam pro začátek udělal bych jenom nějaký zášedl, něco na kravení, že jo. Aspoň než teda ty louky všechny tam postavil. Tím zášedlem je asi problém sehnat ty věci na těsnění dolů, ne? No, ten límec, no. Ten límec, no, to i ostatní je už sranda, že jo, ale... Ale no, já bych něco vymyslel. Ten límec, já nevím, z čeho to vůbec dělají, to jsou takový jarní lamely, že jo. Takový těžko pádný proti tomu rogu. No, on s tím vždycky to, vždycky máme hru, on to vždycky na přistání, on to nasere dolů za kýbluje, ale přistává dobře. Jako. Jo, teď já jsem lítal s modulama.